Jedeme. Je na čase vyrazit. Odbočte vlevo.
vlevo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Thank you.
Držte se vpravo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Vzhůru do práce.
fajn, vyrážíme. Odbočte vpravo. Odbočte vlevo. Thank you.
vám trasu. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo a potom odbočte vpravo. Na kruhovém objezdu použijte první výjezd. Nevadí, najdu novou trasu. Odbočte vlevo. Hledám novou trasu. Jeďte rovně. Odbočte vpravo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Jeďte rovně. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Konečně jsme na místě. Thank you.
Jdeme na to. Všechno je připraveno, můžeme je. Odbočte vlevo. Thank you.
jeďte rovně. Jeďte rovně. Držte se vpravo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo.
odbočte vpravo a potom odbočte vlevo.